Abych pravdu řekla, já jsem žádnou politickou perspektivu pro sebe neviděla, protože jsem pracovala, vedla jsem jednotku intenzivní péče, kde byla skutečně péče velmi náročná i časově a tak dále. A ani bych na nic takového neměla čas. Až jednou za mnou přišel můj žák, doktor Jiří Růžička, který již tehdy byl členem sociální demokracie a vyřizoval mi vzkaz pana inženýra Richarda Mareše, který byl předsedou městské organizace, že by mě chtěl požádat, jestli by mě mohli napsat na kandidátku do městského zastupitelstva. No a já jsem teda řekla, ne, Jirko, nezlob se, já nic už takového nechci a prostě tím jsem to ukončila. A takhle jsem šla domů, kde čekala moje matka a já jsem mi to začala povídat jako takovou zajímavost. A ona mě překvapila, protože mi řekla, no, kdyby si tam vstoupila, tak to by měl děda radost. Šlo o mého dědečka, který byl členem sociální demokracie, který dokonce pro svoje politické činnosti byl nakonec v koncentračním táboře v Buchenwaldu. A tak jsem si dokázala představit, že skutečně by měl radost a tak jsem druhý den zavolala Jirku Růžičku a řekla jsem mu, že jsem si to rozmyslela a že bych na tu kandidátku byla ráda připsaná. Milada Emerová se narodila 4. listopadu 1944 v Plzni do rodiny Jiřího a Milady Maškových. Ráda vzpomíná na svou babičku Anu, která ji jako malou vychovávala kvůli pracovní vytíženosti obou rodičů a komplikované poválečné situaci. Vystudovala 11letou střední školu v Plzni a poté lékařskou fakultu Univerzity Karlovy, obor všeobecné lékařství. Po promoci pracovala na první interní klinice fakultní nemocnice v Plzni. Postupně jako sekundární lékařka, odborná asistentka a vedoucí lékařka metabolické jednotky intenzivní péče a léčebné barokomory. Vyučovala také studenty medicíny a byla i externí učitelkou na střední zdravotnické škole v Plzni. Koncem 80. let obhájila kandidátskou disertační práci a v roce 1993 habilitovala a stala se docentkou vnitřního lékařství. Od roku 2000 je členkou New York Academy of Sciences za objasnění choroby válečných veteránů z Perského zálivu. V roce 2005 složila atestaci z hyperbarické medicíny. Vedle lékařských úspěchů se paní Emerová aktivně věnovala politice. V roce 1996 byla zvolena do poslanecké sněmovny za ČSSD. V srpnu 2004 byla jmenována prezidentem republiky ministryní zdravotnictví. V listopadu 2008 byla zvolena hejtmankou Plzeňského kraje a stala se tak první ženou ve funkci krajské hejtmanky. O dva roky později se opětovně vrátila do poslanecké sněmovny. Od roku 2012 byla 6 let senátorkou. V roce 2020 byla jmenována soudní znalkyní v oboru zdravotnictví, vnitřní lékařství a hyperbarické medicíny. Je autorkou a spoluautorkou více než 130 vědeckých článků a dvou odborných monografií. A na svém kontě má 6 knih. Paní Milada Emerová žije v Plzni, má 2 děti, 3 vnoučata a 1 pravnouče. Nyní působí jako zastupitelka Plzeňského kraje.